Žádné děti nejsou tolik roztomilé hned po porodu. A neříkejte mi, že tohle není po porodu. Doslova až po téhle scéně se Riley v hlavě zrodí radost. Takže to musí být hned po porodu. Leda, že by žila první týden bez emocí. To by potom šlo. Zároveň, neměla by být první emoce dítěte spíše nějaká méně kladná? Něco jako strach by dávalo o dost větší smysl. Ty si naše ta radost. Tohle je Taková lež. Ještě k tomu den na začátku filmu. Pamatujete si snad vy nějakou vzpomínku z toho, když jste byli batole? Hm, jsem si myslel. Buďte Riley hotový Einstein, nebo to měla ve scénáři. Žádné jiné východisko neexistuje. Každé dítě v tomto věku by přes ten kabel přeletělo plnou rychlosti bez sebemenšího zaváhání. I jako přelodlak ba... To je vste... A ah, to jsou všichni. Jo, jo, přesně tak. Protože všichni máme do 11 let jen tyto emoce. Rozhodně to není kvůli tomu, že si zbytek musel šetřit do pokračování, aby jim zbývalo ještě něco originálního. A tohle je smutek, jak už víte. Radost je právě otrávená ze smutku. Takže tu tahle zelená paní zbytečně, jelikož ta žlutá má dvě emoce. Tak počkat, nebo to znamená, že i oni mají ve své hlavě své emoce, a tak to ten kruh neustále pokračuje pořád a pořád a pořád do nekonečna. Taky vás někdy napadlo, proč prostě ostatní emoce nezastaví ty ostatní? K ovládání Riley musí zatáhnout za ty páčky a tomu by se dalo lehce předejít. Tohle jsou railiny vzpomínky. Pokud to jsou její vzpomínky, tak proč je nevidíme z jejího pohledu? Doufám teda, že nejsem jediný, kdo vidí svůj život z první osoby, protože jinak jsem si tady pěkně naběh. Pixar nás všechny donutil zírat na nahé tříleté dítě. Ano, je to tak moc špatné, jak to jenom zní. Lava dole, zírá na půk. Tohle by ve skutečném zápase skončilo špatně hned při prvním dotyku s kotoučem. Mít tolik šťastných vzpomínek v poměru s těmi ostatními se mi nezdá ani reálné. A sám film mě v tom jen a jen utvrzuje v pozdější části. Co? Chcete mi říct, že Rileyny rodiče ji nijak na stěhování nepřipravili? To ji jednoho dne vzali a prostě odjeli? Co je tohle za blbost? Jakoby, určitě by neměla nějak na výběr, ale jsem si, že v každé normální rodině vám alespoň řeknou, ať se zbalíte, protože se stěhujete. Uh. No, Co je na skluzavkách bez zábradlí bezpečné? Tady žít no, nemůže. Přesně tohle je ten problém pěti emocí. Možná by to takový problém nebyl, kdyby čtyři z nich nebyly záporné. To pak není divu, že je většinu času otrávená a bojuje s depresí. Do práce, vždy si to tím, tímto tempem půjde za týden hodit na zahradu. Stěhováci tu budou až ve čtvrté. Jedna vzpomínka o stěhovácích zapříčinila asi tak 40 dalších vzpomínek všech druhů emocí. Jak tohle sakra dává smysl? Neměla by to být jedna vzpomínka, která má sobě několik emocí? A všichni víme, že tohle jde. Proč se teda objeví až na konci filmu, když zde by to šlo také? Film nám říká, jak moc je Riley dobrá v hokeji, ale vlastní pouze jen dřevěnou hokejku. Promiň Riley, ale něco mi říkáš, že kdyby si byla vážně tak dobrá, jak se říká, tak by do tebe rodiče či klub zainvestovali větší peníze a koupili by ti hokejku větší kvality. Každý, kdo kdy hokej hrál moc dobře ví, jak zásadní vliv má na tvoje schopnosti právě ta hokejka a z tohle by si toho vážně moc nepředvedla. Jindy, chápem to. Jsi zlato, děkuju. Měj se broučku. Do prdele. Riley je přece jedenáct. V tomhle věku už přece musí bezproblémově chápat, že práce se nedá odložit. A že neodchází kvůli tomu, že by ji neměl rád. Co to k čertu je? z brokolici? Stáči. Z čeho jsou teď přesně překvapení? Riley na matka už šla platit, takže snad předtím museli vědět, co si sakra objednali. Nebo snad ne? A teď ty. Lež, ananas na pizzu 100% patří. Co je to za pizzerii s jedním druhem pici? ta, která je ve filmu vložena jen pro její zápletku. Podle logiky tohoto filmu je klíč k věčnému štěstí jen Battle Royale event našich emocí v hlavě, ve které musí zvítězit radost, protože pak už bysme nikdy smutní nebyli. Film propaguje hraní si venku za bouřky. Řekl jim někdy někdo, že při této aktivitě mohou v klidu umřít? Není nic lepšího než zodpovědní rodiče. Přesně takový jsou tyto dva. No jen se podívejte, jak je jejich dítě šťastné. Kamarádu má plno, jídlo taky miluje. A ta luxusní postel, co jí pořídil, je vážně k nezaplacení. Postaráš se, aby byla Riley celý den šťastná a máš krásné šatičky? Má tyhle hadry? Její hlavní emoce je pomatená husa. Riley je oficiálně tak moc v prdeli. Včera byl její první den ve Francisku, dneska je druhý. A ona už jde sama do školy. Jak tam vůbec trefila? A proč jí cestou nepřepadl ani jeden bezdomovec? Pustí holky si o nás šeptaj. Není nic lepšího než a ve škole hnedka první den. A ještě k tomu přímo před učitelkou, která to nehodlá vůbec nějak řešit. Nejsi na hlavním velitelství. Bez tebe přece nemůže být Riley šťastná. Naštěstí ale nemůže být ani smutná, protože ty tam taky nejsi. Cože? Že tohle už je filmu jedno? Jo Zároveň, tohle by nebyl takový problém, kdyby čtyři z pěti emocí nebyly do prdele záporný. Ale k tomu jsem se jednou tak trochu dostali, co? <laughs> Tohle je sranda. Máma i táta mají také pouze pět emocí. Neměl bych tam mít více? Když jich Riley v pubertě také získá více? Jo, přesně. Taky nechápu, proč by měla dostat nové až v pubertě. Ale hej, film si vymyslel nezbytné pokračování, které narušuje děj tohoto filmu. No. <laughs> už se nemou dočkat, co za výmluvu se v druhém díle ohledně tohoto dosvím. Taky mě zajímá, proč se emoce dospělých jedinců chovají všechny stejně, nebo i těch v žijících tvorech v potitulkové scéně. Tam má dokonce autobusa v hlavě pouze pětkrát vztek. To jako necítí žádnou jinou emoci? Já vím, jsou dospělí a umí své emoce ovládat. A celkem to pak ruší jejich hlavní potenciál, když se nikdo z nich nechová stejně odlišně jako emoce v Rileyně hlavě. Proč má tačka v hlavě jen muže? Mám čen ženy. Ale Riley má mix obou pohlaví. Je to v nějaký smysl, co mi uniká? Nebo už řeším větší blbosti než normálně? Ale udělat tohle muž, tak je to hnedka grázá nevěrník. Pod námi je propast zapomnění. Jestli tam spadnem, tak navždy zmizíme. Zapomenout na to, jak být šťastný, bych ještě bral. Je hodně nešťastlivců, kterým život nepřeje. Ale nějak se mi nechce věřit, že by se dalo zapomenout i na to, jak být smutný. Stavím se později. Co by ne? Přijď třeba ve tři ráno, to na tebe budu určitě čekat. Telefonní čísla. No. K čemu je potřebujeme? Má je v mobilu. Takže Žijeme ve světě moderní technologie. Odmítám věřit tomu, že si ty čísla vůbec zapamatovala. Jakmile ji někdo nadiktoval jeho číslo, tak přesně v ten moment na to zapomněla. Tudíž z toho vzpomínka být ani nemůže. Tohle by byl možná tak případ našich rodičů, kteří si ty čísla jednou vážně zapamatovat museli. Jakoby... Rozhodně v této scéně není Riley šťastná či smutná, ale také nevypadá ani otráveně, naštvaně či vystrašeně. Takže kdo ji sakra nyní ovládá? Občasí ze srandy pošleme do velitelství. Jak je možné, že podřadní dělníci mohou ovládat to, které vzpomínky si Riley vybaví? Neovládají tímto tak trochu i o její emoce? Není to na jejich pozici celkem přepálená schopnost? Pojedeme expresem. Tenhle film si stále vymýšlí nové a nové věci. Nehledě na to, jak malý smysl to dává. Kdyby tam byl tenhle vlak celou dobu, proč by ho radost a smutek nevyužili hnedka na začátku? Dámy a pánové, americké školství. Jediné na světě, kde k obědu dostanete horkého psa a hranolky že tam ještě něco je. Na chvilku to zapnu a ten vypálím. Doslova přišli k těm samým dveřím co radost, smutek a bing bong. Te neviděli nebo minimálně neslyšeli? Něco mi říká, že nešlo přehlednout. Jen si ti to dva chtěli polepšit a získat nové volné místa na velitelství. Nebo budeš mít velký Wow, to jsem byl právě svědkem. V... Ty? Takže naposledy, co jsme viděli Riley, byla kompletně psychicky na dně neměla absolutně žádnou chuť do života. Tak jaký rodiče dokázali překecat k tomu, aby šla hrát opět hokej? Důležitější otázka ale je, proč ho najednou neumí hrát? To je přece dovednost, ne emoce. Takže ačkoliv není radost na velitelství, Riley by měla stále umět hrát hokej. Nehledě na to, že jí mohl ovládat hněv. Nevím jak vy, ale pokud mě naladě něco nasere a nad mým tělem přelezme kontrolu hněv, tak hraju ještě o kousek lépe, než když jsem šťastný. Otázkou pak jsou ty trestní minuty. To už není tak super výsledek. Emoce odejít nemůžou, ty chytraj. Pak je tedy záhadou, že smutku a radosti se to povedlo. Jo, Drželi se sice klíčových vzpomínek, ale to strach také. Byl vzpomínky přímo obklopen, takže ho také měli vzít na druhou stranu barikády. Ve spánku se myšlenky nepohybují. Není spánek zrovna to období, kdy mysl funguje nejvíce? Jaké to štěstíčko, že vlak zastavil přímo před studiem snu. A oni tak mohou v klidu probudit Riley a pokračovat v cestě. Proč ty balonky prostě nenazvedne? Očividně by to v klidu dokázala, když ji vidíme udělat tohle. Jakože, jo, i já mám občas divoký sny. Ale jak se sakra Riley dostala ze snu, ve kterém měla vzpomínky na svůj první den ve škole Semka? Zajdeme do půjčovny slonů a půjčíme si slona. Yeah, skvělý nápad. Pojedeme busem, ňoumo! Hněv mi tady krade mojí práci. Proč v tom vlaku sakra necestují se zavřenými dveřmi? To je jak jezdit v autě nepřipoutaný, což je samozřejmě hřích. Najednou mi chcete nakecat, že ten vlak jede po jakýchsi fyzických kolejích? Dosáhli jsme 10 minut zpátky viděli, jak si ty koleje tvoří. Nevěřím tomu, že by vážně potřebovali dosáhnout a podepírat se ze spodu. Odtud není úniku. Zapomněla na nás. Opět, znamená tohle všechno, že emoce v její hlavě mohou umřít? Protože já si tak trochu myslím, že ne. Takže to dost ničí to napětí, co si film vytváří. Radost je v této scéně smutná. A na tuhle logiku už jsem asi jednou narážel, co? Musíme se dostat zpátky. No ty vole. A já už myslel, že tu chcete dobrovolně zařvat. Ještě, že tady byla ta kniha, o které nemám absolutně kurva tušení, jak se tam dostala. Aby mohla radost úspěšně uniknout z párům ničeho. Vezmi ji za mě na měsíc. Ano? Já jen doufám, že Bing Bong tímto nemyslel to stejné co Veronika Fox. Protože pak by to začalo být sakra divný. Pokud tato propast znamená zapomenutí a Bing Bong byl právě zapomenut, tak jak je možné, že si ho radost stále pamatuje? To asi moc smysl nedává, ne? Riley potřebuje klíčové vzpomínky, jdeme dál. Jo, jo, den, kdy se snažila utéct z domu a odjet z města, by měla být rozhodně jedna z klíčových vzpomínek. Hádejte, co? Není. Přemýšlím, jak je možné, že všechny tyto vzpomínky může smutek tak jednoduše ovlivnit. Přece nemůže změnit šťastnou vzpomínku jen tak na smutnou. Někteří už možná mají na jazyku, že třeba pokec s kamarády může být šťastná vzpomínka, ale po odstěhování bude rázem smutná. To sice ano, ale pokud by se film řídil touto logikou, tak jsme tři čtvrtě vzpomínek tady dole samo od sebe. Protože Riley byla smutná ze všeho, co se stalo před odstěhováním se. Měl komplice. Ano, to je ona. Hej, vrať Tohle je mračná čtvr. Tohle město musí procházet neskutečnou korupcí. Tak ona umí celou dobu letat na svém smutečním mraku, ale nenapadlo jí doletět pro radost a pingbonga dolů? No to mi ale kamarádka. Nejodolnější trampolína vůbec. Takže emoce ovládají vše, co Riley dělá, až na to, že vůbec nemohou ovládat to, co Riley dělá. Hm, zajímavé, tak třeba to pochopím za týden. Na mých osobních zkušenostech s určité naprosto reálné hry jménem Chain Together mohu konstatovat, že tohle je absolutně nereálné. A pokud se chceš přesvědčit na vlastní oči, tak po tomto videu navštiv druhý kanál a zkoukni tak střih z této hry. Rozhodně to byl klidný podvečer a nikdo se o to nenervoval. Vůbec nikdo. Já se nejsem tak úplně jistý, jestli přesně takhle fyzika funguje. A navíc už je 12. Co by se mohlo stát? To je zajímavá otázka. Čas zajít do kina a zjistit to. Rozhodně to nebude jen Bčkový příběh z počuplíků, jelikož 9 let tady nikdo o to pokračování nežádal. Koukám, že tě video nejspíše bavilo, jelikož si to dokoukáš na samotný závěr. Proto budeme rádi za odběr, like či sdílení. Také doporučuji sledovat náš Instagram. Dáváme tam info ze zákulisí, jako třeba kdy bude další livestream. Dobrou alternativou je také odběr na náš druhý kanál, kde vycházejí se právě z těch zmiňovaných streamů. Pokud chceš naši tvorbu podpořit i finančně, můžeš se stát naším členem. Dostaneš spousty výhod jako emoty, oznaku tvého jména, či video na příští týden dostupné již dnes, pokud ho Matěj se stříhat. Děkujeme za podporu a budeme se těšit příště. Oh, pane, nikdo ji neposlouchal. Nevynesli jsme odpadky, nechali co? O, co? Ženská? co? Se vám